Prvním bodem dnešního pořadu je pořadové organizační zabezpečení 7. zasedání zastupitelstva města Jichlov. Zde si dovolím hned na úvod navrhnout změnu a pořad doplnit o bod s názvem dodatek číslo 1 zásad pro poskytování účelových neinvestičních dotací z rozpočtu města Jichlov. Pozměněný návrh pořadu nyní přečtu. Za prvé, pořadové a organizační zabezpečení pro 7. zasedání zastupitelstva města Jichlov. Za druhé, návrhy na pořízení změny číslo 3 územního plánu Jichlov. Za třetí, dodatek číslo 1 zásad pro poskytování účelových neinvestičních dotací z rozpočtu města Jichlov. A za čtvrté, diskuze. Má někdo doplňující nebo pozměňující návrh? Není tomu tak. Dávám tedy hlasovat o schválení doplněného pořadu dnešního zasedání zastupitelstva města Jichlov. Kdo je pro? 12 pro. Nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Dále doporučuji hlasovat o každém návrhu samostatně. Kdo je pro? 12 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Rada města rychle doporučila návrhovou komisi v tomto složení. Pan Lukáš Oprchalský, paní magistra Jana Muchová a inženýr Ladislav Sitko. Vzhledem k tomu, že se paní magistra Jana Muchová omluvila, tak vás poprosím o návrh náhradního člena do návrhové komise. Pan starosta. Děkuji, starostko. Místo omluvené magistry Jany Muchové navrhl bych zastupitele pana inženýra Marka Červka. Přijímám. Děkuji. Má někdo jiný návrh? Nevidím, takže nechávám tedy hlasovat o složení návrhové komisi. Kdo je pro? 12. Nikdo proti. Děkuji. A nikdo se nezdržel. Rada města Jichlov doporučuje zvolit ověřovatele zápisu z dnešního jednání ve složení inženýr Pavel Staněk a pan Milan Starostka. Má někdo doplňující nebo pozměňující návrh? Nevidím. Dávám tedy hlasovat o složení ověřovatelů zápisu. Kdo je pro? 12 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Zapisovatelkou dnešního jednání je paní Jana Kiková. Skrutátory jsou paní inženýrka Kateřina Poskerová a paní inženýrka Pavla Hajková. Druhým bodem dnešního pořadu jsou návrhy na pořízení změny číslo 3 územního plánu Jichlov. Nyní předávám slovo panu místostarostovi Stankovi. Děkuji za slovo. Zastupitelstvo města na 70. zasedání dne 26.2.2020 rozhodlo usnesením číslo 10/7 o návrzích na pořízení změny územního plánu Jichlovu pod označením 3/1 až 3/19. Na 15. zasedání dne 16.6.2021 rozhodlo usnesením číslo 15/7 o návrzích na pořízení změny pod označením 3/20 až 3/56 a dále na 3. zasedání dne 23.3.2023 rozhodlo usnesením číslo 3/12 o návrzích na pořízení změny územního plánu Jichlovu pod označením 3/57 až 3/112. Po rozhodnutí zastupitelstva byly úřadu územního plánování doručeny další návrhy na změnu, které nyní předkládáme k rozhodnutí zastupitelstva. V souladu s ustanovením paragrafu 46 zákona číslo 183/2006 sbírky o územním plánování a stavebním řádu ve spojení s paragrafem 334a odstavec 2 zákona číslo 283/2021 sbírky stavební zákon je pořizovatel Městský úřad Bohumín, odbor rozvoje a investic jako příslušný úřad územního plánování povinen zastupitelstvu města předkládat návrhy na pořízení změn územního plánu společně se svým stanoviskem k těmto návrhům. Součástí návrhu na usnesení není návrh rozhodnutí o pořízení změny číslo 3 územního plánu.
Návrhy, o kterých zastupitelstvo v tuto chvíli rozhodne kladně, se zapracují do nejbližší pořizované změny územního plánu. Pořizovatel doporučuje zastupitelstvu města rozhodnout o podaných návrzích tak, jak uvedl ve svém stanovisku. Návrh usnesení tedy zní: Zastupitelstvo města Rychvald po projednání podle ustanovení paragraf 6 odstavec 5 písmeno A ve vazbě na paragraf 46 odstavec 3 zákona číslo 183/2006 sbírky o územním plánování a stavebním řádu ve znění pozdějších předpisů ve spojení s paragrafem 334a odstavec 2 zákona číslo 283/2021 sbírky stavební zákon po projednání návrhu na pořízení změny územního plánu Rychvaldu podaných v době od února 2023 a posouzených pořizovatelem úřadem územního plánování podle paragrafu 46 odstavec 3 stavebního zákona. Za prvé rozhodlo za zamítnout návrhy na změnu územního plánu podle důvodové zprávy označených 3/114, 3/116, 3/117, 3/119, 3/122, 3/123, 3/125, 3/126, 3/128, 3/129, 3/130, 3/131, 3/132, 3/133 a 3/135. Za B. Prověřit změnou územního plánu návrhy na změnu územního plánu označené jako 3/113, 3/115, 3/118, 3/120, 3/124 a 3/134. Za druhé. Ukládá Radě města bezodkladně informovat jednotlivé navrhovatele změny územního plánu a Úřad územního plánování o rozhodnutí zastupitelstva ve smyslu paragrafu 46 odstavec 3 stavebního zákona. Děkuji panu místostarostovi a zahajuji rozpravu k tomuto bodu. Nevidím nikoho přihlášeného, ukončuji rozpravu k tomuto bodu a ptám se, jestli má někdo doplňující nebo pozměňující návrh. Není tomu tak, nechávám tedy hlasovat o návrhu usnesení bodu číslo 2. Kdo je pro? 12 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Třetím bodem dnešního pořadu je dodatek číslo 1 zásad pro poskytování účelových neinvestičních dotací z rozpočtu města Rychvald a opět předávám slovo panu místostarostovi Staňkovi. Zastupitelstvo města Rychvald schválilo dne 15.9.2021 usnesením číslo 16/15 zásady pro poskytování účelových neinvestičních dotací z rozpočtu města Rychvald. Dne 1.1.2024 vešla v platnost novela zákona o obcích číslo 128/2000 sbírky v úplném znění, ve které došlo mimo jiné ke změně paragrafu 85 písmena C. Dle této novely zastupitelstvo obce rozhoduje o poskytování dotací a návratných finančních výpomocí nad 250 000 korun českých v jednotlivých případech. Na základě výše uvedeného předkládáme zastupitelstvu města dodatek číslo 1 zásad pro poskytování účelových neinvestičních dotací z rozpočtu města Rychvald, který tyto změny řeší. Návrh usnesení zní: Zastupitelstvo města dle zákona o obcích číslo 128/2000 sbírky v úplném znění schvaluje dodatek číslo 1 zásad pro poskytování účelových neinvestičních dotací z rozpočtu města Rychvald s účinností od 15.2.2024. Děkuji panu místostarostovi a zahajuji rozpravu k tomuto bodu. Nevidím nikoho přihlášeného, ukončuji rozpravu a ptám se, zdali má někdo pozměňující nebo doplňující návrh. Není tomu tak, nechávám tedy hlasovat o návrhu usnesení k bodu číslo 3. Kdo je pro?
12 pro, nikdo proti a nikdo se nezdržel. Děkuji. A čtvrtým bodem dnešního pořadu je diskuze, kterou tímto zahajuji. Nevidím nikoho přihlášeného, takže dle jednacího řádu mohu diskuzi ukončit a ukončuji tímto zasedání zastupitelstva města a děkuji všem zastupitelům, všem přítomným.